místní nemocnice Jombo. Jsme hodně daleko v uši. Takže tohle je místo pro zhruba 15 000 lidí v oblasti. Takže nemocnice. Porodní sál. Tak a vlastně obsluhujeme celou tady tu oblast. 75 km čtverečních Sakai Bimbo. Jo, my jsme hlavní a to jsou potom jednotky jenom. Něco jako lékárny. A tady máme malinkýho miminka. Malinkýho petíta. A to je náš řidič Patrik.